Jak to můžu dovolit? Vámonos. Co? Že tak nebudeš bavit, co on je, pičo? Mrtko jedna. Bylo naposledy, pičo. Pojď. Tracku Za sluncem je mrak, kde i ty narážíš vlastně na kauzu, kterou možná už jsem vlastně zapomněl, dokud jsem neslyšel ten track. Jo. O té facce. Jo. Jak to vlastně tenkrát bylo? Ty tam narážíš vlastně, že jsi dostal facku a že by se měla ta opozice stydět. Pak jsem směšnou facku dostal, nestydím se za to, měla by se stydět opozice. Jakoby hodně lidí si myslí, že mám něco s Kevinem, nebo s tím, který mi jako vlepil, ale já jsem ho v životě neviděl od té doby, než za mnou přišel, víš co. To začalo tak, jako ve vrapu, že Rico na mě mluvil něco na storičkách a tak. Zrovna když byly ty battly, kdy měli hlasovat lidi. A mně se to jakoby nelíbilo, že jsem mu prostě napsal, že takhle ovlivňuješ lidi, když jakoby ty teď nemáš někoho vybírat, víš co. Den po finále ve vrapu jsem měl show v Přerově a on ji tam měl taky. No, přišli za mnou, že no a ani jsem nevěděl, víš co. Nechal jsem to bejt a nějak se to vyřešilo, prostě jsme si to pak i s Rickem vyříkali, jakoby potom. A ostatní lidi z porotej, jak se k tobě, nebo jestli se s Mekem moc neprohodil slovo, tak jestli s někým jiným si víc komunikoval? No jenom s Rickem, když na mě měl keci. Co ti říkal Hatriko? Dával něco na storíčku, že nevím, měl nervy, že jsem postoupil v tom battlu, jakoby proti to si pamatuju, to máš pravdu. Tomu to napsal, jemu se to nelíbilo, tak byly menší hroty. Jestli bys třeba šel do nějaký beef, tak třeba jestli bys dokázal jako udělat ten jeden prostě nějaký diss track, jako. Určitě.